Jak jste zajisté uhodli, dnešní abecedou vás budeme provázet my tři. Kateřina Macháčková. Jitka Molavcová. A Hana Maciuchová. Ale nezoufejte, je tu i celá řada hostů. Prvním z nich je Ivan Mládek z Prahy. Dobrý večer, vážení přátelé, já jsem si dneska měl přivést známého, jehož jméno začíná na I. Já bohužel takového žádného nemám, tak jsem si aspoň přivést kamaráda, jehož národnost začíná na I. Je to totiž Indián a jmenuje se Starý Buvol. Starý Buvol. Starý Buvol, vážení přátelé, vůbec neumí česky, ale všemu rozumí, takže já budu s ním tady komunikovat tak, že mu budu dávat otázky a on bude říkat yes nebo no, tak si to vyzkoušíme, tak co bych se tak třeba zeptal, já nevím, seš Starý Buvol? Yes. Vážení přátelé, Starý Buvol není ledajaký Indián, on v Kanadě, odkud pochází, patřil k indiánské smetánce, velice vzdělaný a má mnoho titulů. Buvole, půjč mi pas, abyste tomu věřili, asi hřebenci, ne? Ano, tady to je, doktor, inženýr, profesor Starý Buvol, kandidát z věd. Vážení přátelé, je to pravda, Starý Buvol? Je. Yes. Vážení přátelé, Starý Buvol se dostal do Československa tak, že tady byl jako reprezentant Kanady na nějakých plaveckých závodech a on je vynikající plavec, on má fantastické výsledky, hlavně díky výbornému odrazu. On se umí tak prudce odrazit od startovního bloku, že dělá vždycky přes celý bazén žabičky. A, je to pravda? Je to pravda. Yes. Vážení přátelé, jinak Starý Buvol, v Československu se každý rok zúčastňuje té známé soutěže o železného muže a má doma už 3 železné muže, zatímco já jenom jednu gumovou ženu. Přiznám se, že jsem žárlivý a že své gumové ženě moc nevěřím a když jedu někam pryč na zájezd, tak ji vždycky pro jistotu vypustím. Je to pravda, Starý Buvol? Yes. Vážení přátelé, vám řeknu, proč Starý Buvol zůstal v Československu. Totiž on říká, že prý v Kanadě mu lezla na nervy přemíra civilizace a tady u nás se mu prý líbí proto, protože je to tady prý blíž k divočině. A je to pravda? Je to pravda, Starý Buvol? Yes. Jinak Starý Buvol se v Československu oženil, vzal si krásnou dívku s krásným jménem, jmenovala se Monika Květenská, teď už se jmenuje hůř, protože se jmenuje teďka jako on taky Starý Buvol. A je to pravda, Starý Vole? Pardon. Starý Buvole? Je. Yes. Vážení přátelé, vinou neznalosti češtiny občas prožije Starý Buvol v Československu takové veselé historky. Zrovna nedávno se mu stalo, může to říct s těma jahodama? Jo? No. Dobře, jak se, já to teda řeknu. Starý Buvol si chtěl koupit něco k jídlu a zašel do obchodu a tam ho zláklo takové balení, byly na něm vyobrazeny jahody. Tak si to koupil, myslel si, že jsou to jahody v prášku, že všechno to snědl. A zatím to bylo hnojivo na jahody a odvezli ho do nemocnice a museli mu tam vypumpovat žaludek, že? Ale lékaři mu tam omylem nasadili do žaludku nějaké silnější čerpadlo, takže mu to vtáhlo trenýrky. Tak to bylo takhle. A je to pravda, Starý Buvole? Yes. Vážím přátelé, abych mu nekřivděl, Starý Buvol přeci jenom jedno české slůvko se za těch 10 let, co u nás je, naučil. Buvole, řekl bys to české slůvko, co znáš jediné? No. Ale řekni, nestýď se, no. Je to jediné české slůvko, které umíš, tak bys ho mohl říct. A diváci ti odpustí horší výslovnost. Chozraščot. Starý Buvol.
Vážení přátelé, a starý Buvol se s vámi teďka rozloučí písničkou, kterou odposlouchal z rozhlasu. On vůbec neví, o čem zpívá, ale myslím, že to odposlouchal dobře. Tu písničku každý večer zpívá svému malému starému Buvolkovi jako ukolébavku. Orehaj, dorehaj, hej, odehajom chodník, hej. Můj otec byl dobrý, můj otec byl dobrý, já musím být Orchidei.
dalším hostem dnešní abecedy je populární herečka Kamila Magálová z Bratislavy. Kamila, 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 Kamila. Dobrý večer. Keď som mala možnosť vybrať si, s čím príjmem pozvanie v abecede, rozhodla som sa pre pesničku zo svetového muzikálu, ktorými autormi sú Alta Vášová, Pavol Hamel, Marián Varga, Ján Strasser a Kamil Peteraj. Je to Cyrano z Predmestia a na bratislavskej novej scéne sme ho značením uvádzali niekoľko sezón.
Kateřino. Kateřino. Popíku, kde se tady bereš, to je překvapení. Vypadáš skvěle, Kateřino. Myslel jsem, že jsi v pařížské Olympii. Ne, já jsem v Libni. A co je tohle za šantán? To je abeceda. Jo, tak tohle je ta abeceda. A to vždycky kouká Guillaumar. On chytne českou televizi, já ne. Městění Eiffelovka. On je tady i Guillaumar. Ten pacholek mi zmizel hned ráno. Že jde navštívit nějaký známý. Prý musí k nějakým dvou kočkám, ke šnelům, k vejvodům, k pinkasům a večer ke flekům. Na topinky se šnekama. Se šnekama? Jo, na to si vez až z Paříže vlastní šneky. Ten bude vypadat. Kde znaš můj telefon? Prosím, co se děje? Volá na břeží Zlatníku. A díky. To zase bude nějaká bankovní loupež nebo co. Hned se zpátky, Kateřino. To známe. Dobrý večer, Kačenko. Ahoj, Mirku, neviděl jsi někde Mulena? Kačenko, už mě všichni s tím Mulenem přestaňte zlobit. Můj kolega z divadla SK Neumanna, Miroslav Moravec. Nechme Mulenovi, co jeho jest. A pojďme si dnes večer povídat trochu o něčem jiné. A řekněme i jinak trochu. Kdysi jsem v jedné zapadlé rybářské vesnici na konci světa slyšel vyprávět příběh. Jeden starý muž mi vyprávěl o chlapci, který se ve vsi narodil a vyrostl. Čekal ho stejný osud jako ostatní muže. Časně ráno vyplout na moře a večer co večer se vracet s hubeným nákladem ryb. Bylo tomu tak odjakživa, aniž by na tom chtěl kdokoliv cokoliv změnit. Jenom tenhle kluk se s takovým osudem nechtěl smířit. Jednoho dne z ostrova zmizel, ukryl se v podpalubí cizí rybářské lodi a s ní vyplul do světa. Plynula léta a ve vsi se na chlapce zapomněl. Až jednoho dne znovu připlula k ostrovu ta loď, kluk stál nahoře na palubě a šťastně se usmíval. Toho večera byla krčma ve vesnici plná lidí, každý chtěl vědět, jak se žije jinde, ale hlavně, jaké tam ve světě nabyl bohatství a jmění. Kluk, ze kterého mezi tím vyrostl statný námořník, se na chvíli zamyslel a potom řekl: na severu mají věčný sníh, na jihu zase slunce příliš vysouší zemi, na které nic neroste. Někde jsou živým mořem a jinde zase vane suchý vítr po pouštích a o vodu nezavadíš. Všude tam žijí lidé. Ti lidé se mezi sebou neznají, ale všechny je spojuje jedna společná touha. Být milován. A mít rád. Protože to je to pravé bohatství. A jmění. Kluk se opět na chvíli odmlčel a pak dodal: opravdové jmění je mít domov. Domov, do kterého se můžeš
vždycky vrátit. Stařec skončil a já jsem pochopil, že ten člověk mi vyprávěl svůj vlastní životní příběh. V malé rybářské vesnici na konci světa, kde se narodil a vyrostl. Co se děje, Boltne? Volal pán, že už je na cestě z Monzy. To je a bude tady úžasná zpráva. Udělal jste mi radost, Boltne. Stáhněte žaluzie a připravte jeho oblíbený likér. Musel si jej chudáček při závodech odepřít. Přeje si, madam, ještě něco? Díky, Boltne, čekat už budu sama. Tak proč jen nechal nás v tmách? Miláček mi plach, snad jej schvátil strach, zmizel ve tmě kamsi v hvězdný prach. Vše odpuštěno, přijď stůj, co stůj. Láskou svou tak vášnivou tě obdaří, tak přijď můj chlapče s útěchou, že doufat ti smím. Já toužím výskat vše odpuštěno, přijď stůj, co stůj. Láskou svou tak vášnivou tě obdaří, tak přijď můj chlapče.
konečně doma. Byl to těžký závod. Poslední dvě kola před cílem mi klesl tlak v přední pneumatice. Dohustil se mi vlastním dechem, přitom jsem myslel na vás. Potom mě přijal král, tedy Václav, konstruktor závodních vozů z Roztoku Prahy. Pak jsem navštívil Bortla, Rosenkrance. Guildenstern na Elsinoru nebyl? Ne, to bylo v Tatře, v Kopřivnici. Tolik jsem se o vás bála, Sherry. Pane? Jak jste pozorná, Sherry. Moje Sherry. Děkuji vám, Bolt. Jak jsem se těšil na tento dnešní den. Muselo to být úžasně vzrušující. Voní to tak krásně benzínem. Vy máte oči jako malé dítě, když vidí ohníček. Vilhář. Což pak jsem vám to nikdy neřekl? Ne, to jste mi ještě nikdy neřekl. Stojí za to žít, jen klid svůj tichý mít a víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den, snad pro úsměv váš, se život změní v sen, v ten den, kdy štěstí potkává. Nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra, zas jen dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější den je dnešní den. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít, jen klid svůj tichý mít a víc po ničem netoužit. Licharová, co tu děláš? Tě. Já jsem sem přišla uklidit. Ale vy jste přece paní zpěvačka Moravcová. Molavcová? Molavcová. Já vás znám. Pan Jonáš si s vámi vylepuje Almaru. No tak ne, přímo s vámi, ale s vašima fotografiema, co si je vystřihuje z novin. Vás si vystřihuje a pak ještě tu Sofii Lorenovou. A vždycky říká, Lorenová a Moravcová, to jsou mý holky. Molavcová. On ale říká Moravcová. A dneska mi řekl, Melicharová, jdi za Moravcovou do televize, že jí posílám kytku. Ale pak nějak nemohl najít dost peněz na tu kytku a tak mi řekla, abych vám tady aspoň zametla a řekla, že vám to posílá pan Jonáš. A taky řekl, že si mě možná přitom někdo všimne a že ze mě udělá herečku, že ze mě bude druhá Moravcová. Molavcová. No, ta taky. A já mu na to říkám, ale pane Jonáš, co to říkáte? Teď to přece nejde. Je, teď jsem jenom obyčejná, jak bych tomu přišla? Já a Moravcová, prosím vás, držte hubu, teď bych ani... No. Ty chceš vystupovat v televizi? No, to bych moc ráda. Ani by to nemuselo být tak často, stačilo by každý čtvrtek. Proč zrovna ve čtvrtek? Protože v úterý nemůžu, to peru, ale ve čtvrtek a v pátek bych vás mohla doprovodit. Vás i paní Lorenovou. Naučila jsem se totiž na saxofon.
A taky zpívat bychom mohli spolu. Z nás dvou by bylo docela pěkný trio. My bychom se i do světa rozjeli. My bychom jim načehrali tu jejich Broadway a Hollywood a tak ty všechny jejich... A co bys si chtěla zpívat? To je jedno. Já znám všechny vaše písně naspaměť, některý i dvakrát. Něco spusta, já se chytnu. Nebudu ti denně rady dávat, nebudu tě ani zanedbávat, zní to krutě, nebudu tě Ádo ráda mít. Za to budu dnes a denně vítat toho, kdo mi bude lásku skýtat, ať si kdo chce říkat, co chce, já si budu žít. Minulou neděli potkala Lída kamaráda Ádu Cacha. To bude bída, tak tedy já jdu. Rapa, tiri-di-di-ra-da, rapa, tiri-di-di-ra-da, rapa, tiri-di-di-ra, tiri-di-di-ra, tiri-di-di-ra-da, rapa, tiri-di-di-ra-da, rapa, tiri-di-di-ra-da, rapa, tiri-di-di-ra, tiri-di-di-ra-da. Jsem ráda, že mohu v dnešní abecedě přivítat hosta nadmíru vzácného. Národní umělec Vladimír Menšík z Ivančic. Já vím, že by měl konec pořadu být optimistický, ale v jakékoliv chvíli, při jakékoliv činnosti, neměli byste myslet na to, nebo přestat myslet na to, čemu říkáme zdraví. Já jsem jako mládenec a potom už ženatý člověk, já jsem tak se svým tělem nakládal, teda je pravda, že se vám říká, že na to, co jsme s tělama dělali, nám ještě kousek pětce přece nám zbyl, ale já... Doktora piknu a ten vždycky říkal, Ladíku, neběsní tolik. Já povídám, a proč? No pro zdraví. Já pám, no právě zdraví tady od toho, aby prostě mě drželo při těch věcí. On pádem, musíš taky pro něco udělat. To je skoro jako s tím skotem, co schodil pořád modlit k panence Marii Sněžné a kleče a říká, panenko Maria, dej, ať vyhraju v třídní loterii.
A ona nic. Tak zastande při příštím dau, teda před tím dajem. Panenko Maria, dej, ať vyhraju tentokrát na váš los. A zase nic. Tak se nakrknu a šel tam po třídě, panenko Maria, já bych skutečně potřeboval vyhrát tu hlavní cenu. A ona pá, no tak musíš proto taky něco udělat, kup si los. To je všechno. A to chtěl říct před potleskem a tím. Nezoufej, to přejde, půjdem dál.
když teď mám trápení. Jak by táta blízko stál, slyším znít, to přejde, půjde dál, půjde dál, půjde dál, půjde dál, půjde dál, nezoufej, to přejde, půjde dál, půjde dál, půjde dál, půjde dál, půjde dál, nezoufej, to přejde, půjde dál. Něco v sobě máš, co znáš, jen těžko tomu jméno dáš. Něco v sobě máš, co láká, tvé kouzlo to znám jen já. A dostáváme se k dnešnímu losování. Kateřina. Tuj, tuj. V. Prosím, písmeno V. Krásně, prosím. Písmeno Ch. Pane dirigente, jsou vylosovaná písmena platná? Losování proběhlo podle pravidel a vylosovaná písmena V a Ch jsou platná pro příští program abecedy. A prosím písmena M a I připravit k sešrotování. Hrajme píseň, já ty on. Hrajme píseň, co zní jako zvon. V době soumraku svitu, jak přítel, ať jde s námi tu, po mozaikách chodníků i běží zon. Hrajme píseň, ty i já. Hrajme píseň, jen tak, co to dá.
hrajme píseň. Vždyť dávno už ví se, že randevu s písničkou jsou příjemná. Hrajme píseň, jen já. Nápěv správný, co správně se hrá. V září sluneční, v září pěst, ať uhání s námi a 106 do zatáček polních cest i magistrát. Hrajeme píseň, zázrak sám. Zahraj píseň, i ty povídám. Její tvůj dům, ať pro větrá tvůj dům, a zároveň křídla dá tvým myšlenkám. Hrajeme píseň, má správnou píseň, snad vysle od ní. Refrén s půjdem až do hrát.